Víte, jaké to je vycestovat na největší italský stadion a zároveň tak podpořit největší pražský klub v 8. finále Evropské ligy? Že ne? Pojďte se na to podívat s námi. Tamhle už tady. Ty vole. To je úplně rozštípaný. Je to úplně nasračný. Přehřálo se to, ten vzduch se tam mnohem zvětšil a... No, ty vole. Tak jsme v Německu a tak trošku nám je blagumano. Tak. Řekneš nám něco do vlogu, co se stalo, popíšeš situaci. Já jsem spala a najednou jsme začali se takhle třát. Tak jsem se probudila a zjistili jsme, že je úplně na sračky. No stres hlavně. V klidu do přírody, no stres, jo. Všechno se vyřeší. Ale důležitý je, že... Ty vole, já to nikdy stane. Důležitý je, že máme mekáč ponožky, takže vlastně ty to zachraňují. To úplně na hovno, jako. Komu se tohle stane do píči? Ale to je prostě, to je právě součást zážitku, prostě. Ale důležitý je, že... Kolo jsme vyměnili a zanedlouho jsme pokračovali znovu v cestě. To si ještě tak svítila na nás. Tak to právě, bylo reálně... právě jsem tam stál. Zkušenost s policajtama, co jsem v životě mohl mít. To byly nejkýtovatější policajti na světě. Byl hodný. Tenhle ten mě srál, jak by svítilo ksejtama. To je ten týpej tady stál a pořád flashoval non-stop. Nemám tu peněženku, vole. To je dobré. My zase nepoblej, vole. A to bylo, já jsem byl reálně posraný, že co se může stát, víš co? No, jaký máte pocity zatím z cesty? No, myslím, že světový. Jaký jsou tvé pocity z cesty? Dá se to, víš co? Jenom jsme, prostě se ještě něco stane, no. Jo. To nejhorší je za náma, maybe, snad. Nic horšího už tam nepřijde. Bude drive? Tak tohle to je fakt to. Do pohody, do přírody. Ty vole. Tak to je topka. A to ještě není konec. Bude takhle třeba ještě 10 minut. A dole jde auto. Jako fakt? Jo. Aktuálně jsme dojeli. Jaké jsou vaše pocity? Ono to nic říká. Ciňáre. Vítejte v Miláně, dámy a pánové. Tam ještě starý logo Instače, tak A tamhle bude večer. Takhle se spí po 12-13 hodinový cestě, by the way, jo? Ty vole, to je jako doma, ty vole. já taky nespala 24 hodin na cviku. Tak si spal tu druhou sedačku, ne? Včera jsem vstával v 6, dneska jsem nešel spát v 6. Spal jsem třeba tak 20 minutek. Ale jsme tady, živí a zdraví, potom všem. Hodnotím to velice kladně.
jdeme vyzkoušet italské metro. Byla jsi někdy v metru už? No já tady furt. Ty jsi tady jako doma, víš? Jo. Italský metro je super. Takže nás jako provedeš. Jo. Tak jo, to zní fajn. Co na to? Pustí. Metro da Milano. Čištění zubů trošku nebyl žáka, ale nejde nic. Vypadá to tady velice cool. Jaký máš teď pocity? No, se tady líbí, je to tady krásný. Epesní shrnutí tohoto celého tripu místa. Tisíc různých oblečení k hovnu. Šála z čínského materiálu za 15 euro. 15 euro je dobrý, chvíle. No. To jsou na celý 3 kg. No. To asi budeš trošku. Ale z druhé strany je to, no, co to dá jako úplně, to je koberec, vole. Šály nakoupený, jak hodnotíš šálu? Kolik jí dáváš z 10? Tak 2, vole, ale dá se to. Ty? Já bych to budal tak 4, za snahu dobrý, za tu cenu jako asi dobrý, no. Jak se stáhnout od nějakého čmouda o 50 euro. To, no tam ta jedna šála byla nabízena za padá, ale zase tam byl jako o dost lepší matroš, Ne, byl úplně stejný. Ne, byl lepší. Byla to úplně stejná. Ale to bylo vyšitý, Ne, byla to úplně stejná šála. Podle mě to bylo lepší. Takže jako to chápu, no, ale je rozdíl 50 a je čeká 15. Bez tak taky říkal 15, nevím mluvit. No, nebo no. Já jsem se ještě tam 50 euro, on yes. To jsem úplně promakal tu dvojku z němčiny, já jsem to schválně se nechal na dvojku. Jasný. Byl to plán. Happy Leoš, happy world. Ale je to masný a kalorický jak svině. Ale je to dobrý. Dneska už nic nejem. Yeah. Jo, nabídnu se. Jakýho? To je jedno, nějakýho. Danke. Děkuji. Nejvíce aktuálně těším na slavistický pochod. Právě jsme si dali takovou pauzičku, koupili jsme si pití. Za chvilku půjdeme s průvodem z tribunou Sever na San Siro. Jaký jsou vaše pocity? Cože? Jaký jsou vaše pocity? Chci tady bydlet a nechci domů 10 hodin v 0:01 ráno. Of Milan. Yes, and this is symbol of Slavia Prague. This is my team. And this is my football team. No, This is this my is football my, team. my. Yes, this is maybe your my. football team, but this Do is you my want to football visit team. the space? No, thank you. With then of course sort of scout. We will be in space if today Slavia Prague win. Město se třese, Slavie je na výjezde, město se třese, v Evropě i naší lize
tam stalo, co tam stalo, co tam stalo? Zatáhl mě za koule, ty vole, kdybych byl hluchý. A po mě chtěl, abych vyhodil cigarety, které ani nemám. Jsme vevnitř, takže let's go. Ty vole, a co je tamhle za kontrolu ještě? Já jsem vás tady hledal, jakože kde jste. A vy jste šli tou sedmičkou nebo čím? To je fakt velký, ty vole. Ty vole, to fakt obrovský. Shit. Nic mi nemůžou, vole, nic. Jsme tady. Jak typuješ? Chytil gól a neprohra Slavie. Jak to vidíš? Já bych to viděl na remízku 1-1. Taková dobrá remíza. A gól? Gól. Mojmír včera taky si myslím. Os. Pojďme. Jak to skončí? Já věřím, že padnou alespoň 2 góly a aspoň jeden dá Mojma. Os, Mojmír. Všichni typou Mojmíra, takže to nesmí posrat. A proto, ať je stále, ať je stále, ať je stále, ať je stále. Díky, že jste sledovali a dobrou noc.